jsem a pořád jsem to já. Kdo je, kdo došel sám až sem, kde mám jistotu, že dál půjdu s tebou. Jsi, tady jsi a pořád jsem to já. Kdo je, kdo došel sám až sem, kde mám jistotu, že dál budu tebou. Jedno je vším, všechno je líp. Už několik dní to cítím. Jedno je vším, všechno je líp. Už několik dní to cítím. Dohromady, pač to je daleko jednodušší a krásnější. Ahoj, Poprady! Přátelé, dovolte, abychom zahrali hnedka na úvod. Dovolte, aby jsme hned ajskoli kontinuů, když začínáme. A rovnou naším největším hitem Vlíka Marovnáka, aby narovnal svá skřivená záda. Skrbená. Je chudák.
Stavíš se do růže suchý, je to ten, že jsem tu. Možná ty, že když jsi své byly dva vyhrání těla, tak neříkej, že jinak jsi to chtěla, tak neříkej, neříkej, neříkej mi nic. Stalo se z toho noci, slyšeho nic, moje platonická láska, ona ven bez moci. Usíráme vedle tebe, jak se ve mně praská, hraní promlození na slova o štěstí, neboj se to nic není. Pohled dál kouzelný, na prázdný nám nesmí nastavený. Jenže ty neslyšíš, jenže ty neposloucháš, snad ani nevidíš, nebo spíš nechceš vidět, a to nech zálíš. A močí kapí slaný vody, zkus tě uvidíš. Vítej do slovenu. Se anděl netušíš, anděl co ze strachem odrhali křídla, a až to ucítíš, zkus kašlat na pravidla. Říkej si o mě, co chceš, já jsem byl pohraživa pázen, nevím, co vykápeš, ale tak se nasi. Do Pavlovci! No jo, však uvidíme, čo vidíme.
dovolte, abychom vám nyní zahrali píseň, která vlastně není úplně písní, která je takovou emocí, takovým sdíleným pocitem, respektive pocitem, který nabízím ke sdílení, protože jako taková pijavice z vás nyní vysadu zbytky vaší síly. Možná sávám. Jo, a byl bych rád, aby při té písni totiž, že tady fakt vznikla pěkná atmosféra, že zní jako nejsem žádný ezoterik, já jsem spíš jako ezoerotik. No, to je sranda. Ne, já vůbec nevím, čo je ezoterik. Já nic nevím. Zkrátka bych rád z toho, z té pozitivní energie, protože mám pocit, že skutečně z nás sála především pozitivní energie, tak aby jsme ji takhle vzali a utvorili nad našimi hlavami takovou kůl, energetickou kouli, na kterou když si potom někdy v budoucnosti vzpomeneme, tak si z ní můžeme vytáhnout tu pozitivní energii, kterou jsme dneska vlastní práci, kterou jste tady předváděli a my jsme zrcadlili jenom to, jak vy se bavíte, jak kdo vy jste, tak to, co jste tady udělali, tak si můžete vzít zpátky prostřednictvím té kůle. Jaj. Takže teď budeme dělat spolu kouly, přátelé. Jsem zvědavý, jaký je máme. Oh,